Taky malý? No. Máte malý čas. Dělá můj větí. Krásné, dobré odpoledne všem, kteří jsme ještě nezdravili dneska. Jsme moc rádi, že jste všichni přišli se podívat, co vaše děti nacvičily během uplynulého půl roku na malenkách šikulkách. A že jsou to opravdu šikovné malenky, šikovné holčičky, kluci. To se vám teď pokusíme předvést. Tak. A protože jsme se tak střídali, občas někdo přijde, někdo nepřijde, protože to přeci jenom malé děti hodně se marodí, tak snad budete schovývaví a odměníte nás nakonec velkým potleskem. Přišel k nám bílý kůň, zavedl nám celý důl. Vletěl tam na volách, podláku na hrušku, roztrhl nám podušku, sedlák se sebou běží, chtějí zvírat peří. Na svatého Martínka, dobrá peřinka. na svatou Kateřinu, Na svatou Kateřinu, zales pod peřinu. Lucie, dlouhý noci upije. Na Vánoce, dlouhý noce, jsou tam velký kumelice. Hej, hej, kolega, sedlák příčku hřeje, křičí, že jí v nohy zebe. Hej, hej, kolega, sedlák si v hospodě vejská, kobila žebrama blejská. Hej, hej, kolega, když sedláček vyšli domů, dej kobyle drachovinu. Hej, hej, koleda. Tak to zpívky zpátky. Jo, povězte mě, milý Kristefane, moje můj narození bude. Uneď mi ho na ty svaté vody, až vody budu prašťat metelice, neuslyšíš ptáčka, šepelice. Hromečku, vstánej, Ovoce dávej, umej se, ustroj se, ještě den. A teď jdeme z doby. Ten vánoční čas, dočkali jsme zás. Ptáčkové libě zpívají, pastuškové vytrubují, co to nového, neslýchaného. Narodil se nám Ježíš Bůh a Pán. Nemá žádné poduštičky, ani žádné flenčičky, tak je zrozený na ten svět bídný. Hej, hej, povím vám! Co máš? Narodil se Kristus Pán. Kde Pán? V městě Betlémě. Honem, pospěšme! Počkej, Marku, počkej trochu, co já odnesu do kožíku. Nech se zimou celý přesu. Narodil se Ježíšek, neměl ani kožíšek, neměl ani botičky, za dlouho to nožičky. Narodil se Ježíšek, koupíme mu kožíšek, hodně dlouhý, chlupatý, aby mu byl na paty. Tak, kluci. Já jsem malý hošíček a mám pěkný košíček. Ten je plný oříšků, ponesu ho Ježíšku do Betléma.
Dej Bůh štěstí tomu domu, my zpíváme, víme komu, malému děťátku, Kristu Jezulátku, dnes Betlémě narozenému. On rozdává štědrovničky, jablka, hrušky i troníčky. Za naše zpívání, za koledování, dej nám, Pán Bůh, své požehnání. A teď všichni, já jsem přišel k vám. Já jsem přišel k vám, abych řekl vám, že je dnes koleda. Kdo mi nedá? Kdo mi nedá nic, ten neštěčuji. Na toho se zamračím, jako lidi zamučím. Půjď od něj pryč. Na Boží narození na Nový rok, na 3 krále, na hronice, Koleda, Štěpáne. Koleda, Štěpáne, co to neseš ve čbáně? Nesu koledu, upadl jsem s ní na ledu. Psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Já jsem volal, Buška, oni přece jedli. Tak a teď měla být krásná písnička novoroční Fanfr. Měli jsme hrát na opravdový lidový nástroj fanfrno a mně se, představte si, podařilo ho protrhnout. Prostě jsme ho málo namočili a ta výborná hupla, takže vám zahrajeme, ale můžeme zaspívat. Nastává nový rok, Nový rok nám nastává, koledy se nadává, ho, haleluja. Mlynář mele mouku, v tom bílým klobouku a mlynářka krupici, teče vené čepici, ho, haleluja. Buku, otevřete ruku, koledy nám dejte, nic se nám nesmějte, ho, haleluja. A už poslední jsme se přes Vánoce a přes advent, přes Vánoce jsme se dostali až přes Štěpána, až na Nový rok a 3 krále, takže zaspíváme nakonec, co? 3 králové. 3 králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše. Co ty černej stojí vzadu, vystrkuješ na nás radu a já